Ježiši. Nabijím goldy. Hevinky, postavte se sem. Jo. A my jedeme, jo. Nezastavujeme. Přesně, goldy a jeden. Aha. Takže startuju hned. Tak mám 3 zásobníky goldů, no. Fuj, to bude humus, dámy a pánové. Nezapomeňte No, goldy. ještě místo těch 3 hevin, ještě aby měli takovýhle skautíky, tak je to bomba, 1390. Přesně, jo. Aspoň toho lightweighta. Hevinky, vy jste tady kvůli dekapu, jo? Kdyby náhodou jeli, jo, tak... Počkej. Prolovče. Ti to takhle strčí. Au, Já jdu první, jo, tak aspoň tolik neutratím, vole. Mě to nabíjí trošičku díl, protože tam mám posádku trošičku na... Píču a tak... Tak teď je to jedno. Nějaká vteřina to je. No, oni jsou to vteřiny 2. Ale bacha, jedou tudy, jo? Jedou, Ale my na ně sedem. to neberu. Jedem. Můžeme jít na balkon? Ten shooter zase. Ne, první 3 na cap, ty další jedou proti ním rovnou, vůbec nejezdou přes cap. Ještě, že si na něj upozornil zase. Jdete? Já myslím, že počkáme tady. Ty pičo, já jsem se jistého vyhnul, ale To dělají ti profesionální hráči schválně, aby si pak víc nastříleli, až budou všichni vystřelení, vole. Jo. Tak pojďte ready. Freddy ready. Tak, Stůj, Vláďo, stůj, nevíš, že už. Hotelix taky ne, zbytek ani ne. Ty vole. Nejsem tu. Jedem na něj, musíme ho přijet. Nahoře, 50 kilo. Jeďte po něm. 50. Zdrháme z toho kepu. Vláďo, pojď. Dělejte, jeďte nahoru, ať na nás nemůžou ty. No, tak to tam nedám, že mě rozstřílel, než tam dojedu. Tam je jeden lightweight. Mám. Dobrý, a lezte nahoru ještě. Šimone. Já mu dám, vole, se ho nebojím. 110. 110 hoší. Lightweight. Au. Lightweight? Au. Počkej, tady ten druhej, sorry. Vypakoj. Umři. Ne. Jak hořím? Ale ne, mě došly náboje. Co to je za idioty, ty vole, nic lepšího neuměj. Hoši, ty nakouksaný, jo? Uzdrháme, ne, kurva. Nepůjde. Já myslím, že jo, že zdrháme, ty vole. A tady už si na mě čeká. Já nabím, já jsem v piči. Pomoc! Kurva, to byl blbej nápad si brát 1390. Ty vole, proti kemperům. Když tak oni to věděli, že jo, že to tam pojedeme rovnou na cap. Měli jsme to taky zakempit, vole. Otevřete si tu, něco si otevřete prostě. No, chyběly, ty 3 kanony nám chyběly, hoši. To bys nepřijel ani tak, kámo. Jo, jde to. Ne, to je fokus jak píča. Jo, nejhorší smrt je z vyplašení, vole. Bacha, bude tě chtít ramnout. Jak to cinká, vole, všechno úplně. Hlavařes, uřízí mu hlavu. Hele, teď bude bukake, vole, kamaráde. Já. Co to bylo? Jenom čekám na ty všechny lasery. Ty píčo, kamaráde. Jak si ho tracknul profesionálně. Jo. Je mu to úplně, ale úplně k hovnu. Ne, vole. Tak on měl opravy, že jo?